Servus lidi, vítám vás u dalšího videa o hře Shakes & Fidget. No a dneska si zhodnotíme všechna vylepšení, které si můžete koupit u obchodníka během elevátoru a zvýšit tak tím výkon svojí postavy. Důležité je podotknout dvě věci na začátku. To první je, že naprosto většinu těch vylepšení kromě jednoho se vyplatí kupovat až poslední den vlastně eventu na finální pušování, protože když utratíte ať už elevátor tokeny nebo houbičky na ty vylepšení v průběhu eventu a dostanete se vlastně na vyšší patro, tak další den vás to zhodí vlastně o 20 patr zpátky a veškerý ty patra, který jste včera dobili, tak budete muset obhajovat. A pokud je neobhájíte, tak veškerý ten váš progres jde vlastně vníveč, nezískáte jakoby nic navíc, protože o co víc se získali ten den, kdy jste pušovali, tak o to méně získáte ten den, kdy jste vlastně už nedokázali obhájit to patro. Takže vždycky vylepšení až na jeden konkrétní případ, který vám řeknu, kupovat až poslední den elevátoru. Druhá věc je, že všechna vylepšení dávají kromě nějakého speciálního efektu i konstantní jakoby efekt pro všechny stejný, a to je damage vlastně do zbraně, bonus k damage do zbraně, a tenhle ten bonus roste v průběhu eventu. První den je 0%, druhý den je 2%, třetí den je 4%, až poslední den elevátoru, který zpravidla trvá 11 dní, jakoby kalendářních dní, ne časově, ale kalendářních 11 dní, tak poslední den je ten event, teda je ten bonus 20% k damage zbraní, k jakoby nejnižšímu i nejvyššímu rozptylu. To si když tak můžete podívat, když na ty vylepšení potom najedete v průběhu eventu, až tam nějaký damage bude, až tam nějaký damage boost bude. Takže i proto je dobrý dělat to finální pušování elevátoru až na konci eventu, protože máte největší tady ten přídavný bonus, který se načítá v průběhu eventu. Tak, já myslím, že se na to můžeme podívat. A první tři vylepšení, které tady máme, jsou čokočili, mátová čokoška a elektrošok, které dávají 30 respektive 50% k damage jednotlivým elementem. Nutně ještě podotknout, že všechny tady ty vylepšení mají vlastně svoje normální verzi a pak zlatou verzi, a ta zlatá verze vlastně dává prostě větší boost. U některých vlastně vylepšení ten boost, ta zlatá verze, mnohem lepší než ta normální, a u některých je naopak ten rozdíl minimální, takže i tohleto se i k tomuhle tomu vlastně budu přihlížet a upozorním vás na to. Takže pojďme se podívat na ty tři vylepšení, které boostují vaši damage elementem. Nutně je protnout, že jak můžete vidět, tak tyhle ty vylepšení změní veškeré poškození způsobené elementály na poškození ať už ohněm, bleskem nebo chladem. To znamená, že cokoliv, jakoukoliv runu máte ve zbraní, tak se počítá jako 0% a budete mít jenom ten boost, který máte, nebo takhle, bude, pokud máte ve zbraní 27% blesk a koupíte si plus 30% blesk, tak budete mít dohromady 57 blesk. Pokud budete mít 27 blesk, koupíte si jakoby zlatou bleskovou tady to vylepšení a budete mít plus 50% blesk, tak vám to se tatne vlastně na 60% blesk, protože to je maximum. Ale pokud budete mít 27% blesk a koupíte si 30% oheň, tak ten blesk máte 0 a máte jenom 30% oheň. Takže v zásadě se vyplatí kupovat jenom ty vylepšení, jenom ty vylepšení, které dávají stejný vlastně damage elementem bonus, jako je ve vaší zbrani. Pokud fakt nemáte, pokud nejste na začátku hraní a nemáte zbraň, která má jako třeba 5% damage elementem, což jsou opravdu ty jako úplný začátky pro levely, nevím, 150 minus prostě na začátku serveru, ale jinak většinou nějaký jako rozumný poškození už máte, takže ten boost, který pokud si koupíte špatný vylepšení, který nekoresponduje s tím, co máte ve zbrani, s jaký damage elementem, jaký poškození elementem máte ve zbraní, tak ten bonus není takovej. Takže vysvětlil jsem prostě, jaký vylepšení kupovat, a já tady těch tří vylepšení nejsem úplně fanoušek, protože, jak říkám, musí to mečovat s tím, jaký element máte ve zbraní, a zároveň je to jakoby ne tak úplně, není to univerzální, protože jakmile dostanete, tohle si můžete koupit třeba na 4 patra, a jakmile dostanete protivníka právě, buď máte oheň a dostanete protivníka na oheň, tak ten efekt je v zásadě, i když máte třeba pozlacenou tady to vylepšení, tak ten efekt je minimální, protože on 75% tady se z toho bonusového poškození elementem vlastně blokuje. Takže tyhle ty vylepšení, já bych dal asi na Bčko, není to jako úplnej trash, ale jsou rozhodně i lepší. Těma lepšíma je hlavně je hnedka další vlastně série podobných vylepšení, a to čili zmrzka, práskací žvíkačka a mátová žvíkačka. Ty vlastně dělají velmi podobnou věc, akorát vám nezvyšujou vlastně poškození elementem,
ale zvyšují vám vlastně odolnost vůči elementu od protivníků. A výhoda tady je, že jednak většinou, pokud máte už maximální runy, tak se tady o těch vylepšeních ani o tom na damage, ani tady o tom na odolnosti vůbec nevyplatí uvažovat, protože máte full odolnosti, full damage ve zbrani, tohleto je úplně k ničemu, nedá vám to žádnou výhodu. Ale bavíme se teďka o lidech, o většině hráčů, kteří mají runy, buď to jsou zaseklí na tredecilionech, kvadradecilionech, mají 27-25% ve zbrani a nemá... V zásadě zpravidla takovýhle hráči nemají žádný odolnosti, nebo nemají, rozhodně nemají odolnost na všechny elementy maximální, většinou mají prostě třeba do 30%, takže tady tohle je velmi výhodný a výhodný je to taky z toho důvodu, že vám to vlastně zvyšuje odolnost vůči dvou elementům zároveň, takže vám se to boostne proti dvěm třetinám protivníků na rozdíl od toho zvýšení damage. Takže pro ty z vás, kteří nemáte maximální runy, tak je to úplně parádní podle mě, samozřejmě pokud máte maximální runy, tak je to úplně zbytečný, ale jak říkám, to většina hráčů nemá, takže na to finální pušování fakt to udělá jako velký rozdíl, pokud máte celkovou odolnost 30% a koupíte si tady pozlacený jedno tady z těch vylepšení, tak máte najednou celkovou odolnost na dva ze tří elementů prostě maximální a je docela velká šance, že budete mít jako pár protivníků za sebou, proti kterým vás to vlastně boostne a ten boost je obrovský. Takže já bych je dal rozhodně na Ačko, protože samozřejmě pro lidi, kteří mají maximální runy, by tyhle ty všechny byly na Dčku, ale je to fajn a zároveň pro všechny platí, že mají hrozně dobrý tu pozlacenou verzi. Jo, že ta pozlacená verze dává zásadně větší boost, což můžete vidět na těch číslech 30 versus 50% u obojího. Takže pozlacený tady tyhle tři vylepšení na odolnosti jsou fakt banger pro hráče, kteří nemají maximální runy. Tak, posouváme se na pivní sušu, která zvyšuje hlavní atribut o 10 a v případě pozlacené verze o 20%. Tohle je jedno z nejlepších vylepšení pro fakt jako tryhard hráče na finální pušování, pokud chcete dosáhnout co nejvyššího patra, ale jako velmi dobrá je jenom ta pozlacená verze. Ta normální verze, co zvyšuje vlastně poškození, nebo vlastně váš hlavní atribut o 10%, není zas tak dobrá, jako je dobrá, ale ne zas až tak, takže rozhodně bych tady v případě nějakého fakt jako finálního pušování a tryhardění bych se zaměřil na koupě zlaté verze tohohle vylepšení, ale pokud máte zlatou verzi, tak to, že vám to zvýší damage o 20%, je prostě šíleně moc a rozhodně bych to dal na S-ko. Určitě si řekneme ještě, jaký vlastně jiný atrakce kupovat, pokud máte omezený rozpočet a stačí vám jakoby malej boost. Tohle je fakt jenom na pušování těch nejzazších pater a ten boost je obrovský. Tak, perníkové srdce, které zvyšuje výdrž o 20% v případě zlaté verze, tohle to není tak dobrý, protože většinou vám v tomhle vátoru chybí damage než výdrž a prostě když boostne výdrž, tak nemáte boostlej damage, což dá smysl, můžete boostovat jenom jednu věc a jak říkám, většinou to vychází tak, že vychází líp prostě boostnout si damage, protože pak, dejme tomu, že přežijete od protivníka 4 rány, koupíte si boost damage právě o těch 20%, máte o 20% větší damage a prostě je relativně, ne velká šance, ale je rozumná šance, že dáte 3 nebo 4 kryty. Když si boostnete výdrž, tak možná od toho přežití protivníka přežijete o ránu víc, 4 rány, ale šance, že dáte 4 kryty z 5, který jako potřebujete dát 4 kryty, protože nemáte boostit ten damage, nestačí vám 3, musíte dát 4, případně 5, tak je hrozně malá, protože už je to hodně ran, který musíte dát kryty až k tomu třeba velký roli, takže spíš tady ta perníkový srdce míří na konzistenci, což není to, co chcete při finálním pušování elevátoru, takže já bych ho dal asi na C-čko, s tím, že je situační. Dovedu si představit, že pro nějakou klasu je výhodnější, nebo že fakt je lepší prostě přežít o jednu ránu víc, například třeba pro druida nebo pro nekromancera, jo, že by prostě přežil o jednu ránu víc a pak prostě sázet na to, že spavne houndy a ti houndi pak dá jako nějaký extra damage, tak to se asi dovedu jako představit, že v nějakých případech je situační, ale obecně rozhodně boost damage je lepší. Keksík, který zvyšuje štěstí o 15, respektive 25%, můžeme dát rovnou do Dčka, protože je úplně na hovno. Konzervovaný špenát zvyšuje bonus za kritický zásah o 35, respektive 50%. Tohle je skvělý vylepšení ve své nepozlacené verzi. Protože vlastně váš
normální bonus ke kritiku je, nebo kritik je bonus, automaticky bonus 100% k damage. K tomu máte, pokud počítám, že většina z vás má gladiátora na 15, tak to je 260, to je plus 165%, co dává gladiátor na 15, samozřejmě nižší verze gladiátora o úrovni gladiátora dávají míň, takže 265% s gladiátorem a k tomu ještě 5% ve zbraní, nevím z jakého základu se těch 5% počítá, ale řekněme, že se to počítá jakoby z těch 265% plus 5% je nějakých třeba 280 celkově procent, co vám dá jakoby boost, co vám dává kritik, když dáte kritik oproti normálnímu ránu, ráně. A tady špenát vám to boostne normální o dalších 35%, to znamená na 315, což je více jak 10%. Jo? Máme základ 280, tady nás to boostuje o 35%, což může být třeba nějaké 14% navíc. A to znamená, že vám to kritikem zvýší damage o 14% přibližně, no, jsem teďka jako vycucal z hlavy, možná je to 13, to je jedno, ale je to prostě víc než 10%, co vám dá ta pivní suša. Takže nepozlacená verze špenátu je lepší než nepozlacená verze pivní suši, to znamená zvýšení hlavního atributu, ale pozlacená verze špenátu už je horší než pozlacená verze pivní suši. Takže já bych to dal asi tady na Ačko, ale prostě pro tryhardery pivní suša rozhodně lepší, ale pokud prostě zatím nejste na patrech, kde by fakt jako jste čekali na jeden pokus z 20, ale stačí vám nějaký boost nebo nějaký vylepšení a k tomu třeba, že to vylepšení poslední den vám dá ještě plus 20% k damage zbraní, jak jsem říkal, tak ten špenát je velmi dobrá volba a lepší, možná na to jakoby pušování fakt jenom pár pater nad limit vaší postavy je to lepší než ta pivní suša, protože ten efekt je větší u toho normálního špenátu, že jo, zlatý atrakce nebo zlatý vylepšení, protože říkám atrakce, jo, zlatý vylepšení moc nepadají, takže ty si fakt musíte vyhoubovat, takže když to budeme brát jakoby normální vylepšení, nepozlacený tady tyhle vylepšení, tak špenát lepší než tady pivní suša. Tak, máme tady hodně rozporuplnou věc, podle mě, nebo hodně věc, která se zanedbává, a to je kostní sušenka. Zvyšuje maximální redukci poškození o 10% v případě normální verze, anebo 20% v případě pozlacené. Normální verze 10% je šméčko, to prostě o tom se nemá cenu bavit, ale podle mě velmi zajímavá je ta 20%, protože tady se vyloženě se píše, zvyšuje maximální redukci poškození o 20% a nominálně, což znamená, pokud jste nízký level, máte 47% a var, nebo battlemark, máte 47%, jo, tak nevím, jestli má battlemark vůbec 50% brnko, ale myslím, že má, pokud máte se var, máte 47% brnko, tak to ta kostní sušenka vám nějak nepomůže, protože ona vám nezvedne poškození, ona vám nezvedne jakoby redukci poškození, ona vám zvedne maximální limit. A pokud nedosahujete na ten maximální limit 50% ani bez té sušenky, tak vám kostní sušenky, tak vám vlastně vůbec nepomůže. Takže tady je nutný fakt mít klásu vara. Myslím, že Battlemark má 50%, Demon Hunter má 50% a myslím dost možná, že i Druid nebo Bard, teď si nejsem jistý, mají 50%. Každopádně tohle to může být velmi dobrá atrakce, právě se bavím o klásách, který mají 50% maximální redukci poškození, protože když 50% boostnete o 20% a zároveň ty postavy, pozor, musí být full nový legendární itemy nebo nějaký zánovní legendární itemy, prostě musí mít o mnoho víc brnění, než kolik je potřeba na 50%. Rozumíme si. Protože pokud si pak zvýšíte redukci poškození o 20%, to znamená na 70%, tak vemte si, že vám protivník dával 50% vám z maxima, jakoby bez týhletý atrakce dával 50% damage, ale když budete mít tady to vylepšení pozlacený, bavím se o pozlaceným, který vám dá plus 20%, to znamená 70% redukci poškození, tak ten protivník vám udá jenom 30% damage. To znamená, že ten rozdíl mezi tím, jestli vám dá 50% nebo 30% damage, není 20%, protože jakoby, když bereme jako účetní jednotku, tu základní jednotku, vaše maximální redukci poškození, tak tadyhle s tou atrakcí pozlacenou vám dá o 40% menší poškození a to je kurňazná, to znamená, je to v zásadě dvakrát lepší než perníkové srdce, který přidává výdrž, ale pozor, jenom pro ty klásy, vyplatí se to zvažovat jenom pro ty klásy, který mají base 50% redukci poškození a k tomu říkám ideálně full legendární temy, abyste jako ještě hodně přesahovali
to brnění, který je potřeba na 50%, protože pokud se vám zvýší ten limit, tak potřebujete toho limitu dosáhnout skrz to brnění, který máte v těch itemech. Takže tohle je velmi zajímavý, myslím si, že hodně lidí neví, jak to funguje, a ale zase je to situační pro nějaký klasy, tak jenom pro ty, kteří právě mají 50% base redukci, protože pokud máte 25% base a boostnete to na 45%, tak už ten rozdíl není takový. Je to pořád lepší než perníkové srdce, které boostuje výdrž, ale asi bych si radši boostoval damage než vlastně poškození od protivníků. Takže ale jak říkám, pro ty klasy, už to říkám popáté, takže už se nebudu opakovat. Pro ty speciální klasy nebo pro ty určitý klasy to může být velmi dobrý. A já bych to dal asi na Ačko s tím, že teda beru v potaz a s tím, že teda základní nepozlacený je úplně k ničemu. Rozhodně je vždycky lepší boostovat si damage, jak už jsem se snažil vysvětlovat dřív, kvůli právě nekonzistenci, což potřebujete při finálním pušování. Avšak tohle to může být velmi zajímavá alternativa, takže rozhodně, pokud hrajete Vara, Demon Huntera nebo podobné klasy, vyzkoušejte. Tak, biogranulovaná sušenka veganská zvyšuje dva vedlejší atributy o 15, respektive 25%. Tu můžeme rovnou fiknout do Dčka, protože ta je úplně k prdu. A pozor, máme tady čokoládového zlaťáka, který nám boostuje 10% o 10% kořic z boju. To znamená, pokud máte tuto sušenku, dostanete víc krystalů o 10%, dostanete víc goldů o 10%, dostanete víc duší, železa, kamene, dřeva o 10%, dostanete víc elevátor tokenů o 10%, což se samozřejmě počítá do toho celkovního výsledku, a dostanete vždycky o jeden kus mazičkovského žrádla víc. Ne o 10%, protože prostě dostanete vždycky o jedna víc, než kolik je. I když vám prostě to patro má dát jenom jedno žrádlo a máte tady čokoládový zlaťáka, tak dostanete dvě žrádla. Tohle bylo extrémně, ještě jednou to zopakuju, extrémně silný, když ještě nebyli ve hře expedice na všech serverech a fakt jste jakoby bojovali s nedostatkem žrádla, tak tímhle tím se si příjem žrádla, ještě třeba na vyšších levelech, když jste se dostali třeba do 200-250 patra, mohli fakt hodně boostnout, ale teďka už prostě se žrádlem skrz ty expedice není moc problém, takže to není zas až tak dobrý, ale pořád prostě, pokud jdete na maximální efektivitu, chcete z toho vytěžit nejvíc krystalů, nejvíc goldu a nejvíc hlavně pomoct svýmu cechu, pokud tryhardíte na novém serveru, tak je to prostě výborný vylepšení, protože vám to prostě boostuje, že jo, ten příjem tady těch věcí, hlavně že jo, ten první push, ten úvodní push a pak i ten jakoby finální, protože tam zase dostáváte nejvíc elevator tokenů a další odměn. Každopádně, jak bych vám to doporučil používat? Samozřejmě, je to jenom na finální push, nebo na úvodní a finální push, je to jenom pro houbičkáře, velký tryhardery. Ale normálním hráčům bych to právě doporučoval kupovat, nebo všem hráčům, vlastně i houbařům, bych vám to právě doporučoval kupovat ne v den úvodního pušování, ani finálního pušování, ale i uprostřed, jakmile prostě je třeba půlka eventu a vy už jste dosáhli svého nějakého maximálního patra, který můžete pohodlně dosáhnout prostě bez vylepšení. Takže to znamená, že 20 tokenů, elevator tokenů denně utratíte na to, abyste se dostali zpátky do toho maximálního patra, tak si můžete dovolit pár těch elevator tokenů utratit, místo toho, abyste prostě pušovali nesmyslně prostě nějaký patro třeba, který už nedáte a zkoušeli ho za houby, tak radši můžete koupit sušenku, jo, tady promiňte, čokoládovýho zlaťáka, která vám boostne kořist z boju a tím vlastně získáte i víc elevator tokenů, i víc surovin, než kdybyste ty prostě free pokusy, případně houby, stříleli do patra, který už vám třeba trvá zdolat 5 pokusů nebo něco takového. Takže takhle rozhodně sušenka, čokoládový zlaťák se vyplatí i pro free to play hráče v tomhle stavu, kdy už jste dosáhli svýho maximálního patra a chcete si boostnout koří z boju, je to rozhodně lepší, než kupovat jakoukoliv jinou atrakci a snažit se dostat na patra, který pak budete muset obhajovat, rozhodně. A co se týče úvodního puše pro houbičkáře, tak pro levely řekněme 450 a míň, kteří se dostanou do třeba 200 až 200... Pro jakýkoliv hráče levely 450 a míň, kteří se zpravidla dostanou do maximálně 230-220 patra elevátoru, tak bych doporučil tu sušenku kupovat a tryhardíte. Tak bych to doporučil kupovat od prvního patra, který vám dává mazličkovský žrádlo, což je myslím nějaký 75, 77, něco takovýho, nebo 73, whatever. A samozřejmě udělat ten úvodní push, ale pokud prostě máte nějaký houbový limit, tak prostě až první den dosáhnete svého maximálního patra nějakého pohodlného, tak potom na to obhajování už to kupovat prostě
furt, pokud samozřejmě záleží na vašem budgetu a tam prostě z toho získáte největší efektivitu. Pokud jste třeba level 650, máte nějakou fakt long term postavu, tak nebo late game postavu, tak nemá cenu tu kupovat od 75. patra, protože dejme tomu, že se dostanete nějaký 420. patro, nebo ještě blíž, který můžete pohodlně obhajovat každý den a to vás bude stát jako, pokud budete chtít ze 75. na 420. patro dojít full se sušenkama, tak vás to bude stát třeba 2000 houbiček, což fakt nechcete utrácet, takový boost to nedává, takže v takovým případě bych si prostě, určitě máte late game postavu, takže víte kam jste minule došli v elevátoru, takže bych to použil třeba na posledních 100, maximálně 150 pater pro toho úvodního puše a pak samozřejmě, když už to použijete na úvodní puš, tak už to prostě nedává smysl kupovat i jakoby další dny na to obhajování a pak i na ten finální puš, vlastně poslední den, protože jak jsem říkal, všechny atrakce dávají plus 20% poslední den damage ve zbrani, to znamená třeba ještě další 20-30 pater můžete dát právě jenom s tou sušenkou a jenom s tím boostem damage ve zbrani a až potom budete kupovat tady prostě piva nebo špenáty, abyste si boostli damage a dostali se ještě dál, což už byste sušenkou prostě nedali. Takže sušenka za mě výborná a rozhodně ji řadím na S tier, protože může pomoct i free to play hráčům i, a rozhodně pomáhá i tryhard hráčům. No a tady tohle se omlouvám, nenašel jsem, co to je, mám pocit, že jsem to viděl vlastně minulej elevátor, ale není to, myslím, že to byla novinka tady tohleto vylepšení, nemám tušení, co to dává. Možná, hele, co mi tady chybí a vím, že jsem to viděl ve hře, je boostování štěstí. Ne, tak to je, promiňte, tak to je keksík nám boostuje štěstí. Nevím, co to bude, co tohle to dává, napište mi to prosím do komentářů, takže to nikam řadit nebudu. Každopádně vím, že už to ve hře bylo a vím, že jsem to ani jednou nepoužil, takže předpokládám, že to bude tady někde se pohybovat mezi slabším B týrem a D týrem. Ale, no, tak, zase mi stalo to stejné, co v tier listu creatorů a už to nemůžu vrátit zpátky. Takže to je můj tier list sušenek, vylepšení, u kterých jsem se zároveň snažil vysvětlit, jak je prostě kdy používat v tom elevátoru a snažil jsem se vysvětlit i nějaký obecný principy elevátoru, takže doufám, že vám tohleto video pomohlo, pokud ano, tak můžete použít creator code cookie spray při nákupu houbiček, za to budu velmi rád, no a pokud jsem vám tímhletím videem nějaký houby ušetřil, no a my se uvidíme u dalšího videa, dalšího tier listu. Uvidíme, co vydám příště. Mějte se krásně a zatím čau.